Zdravím na Srí Lanku, ahoj Hanko. Zdravím Doček, zdravím Petře, ahoj. Prosím tě, kde přesně teď jsi? V hlavním městě Srí Lanky a to hlavní město na Srí Lance se jmenuje Sri Jayawardena Pura Kotte a je to vlastně spojená část s obchodním centrem, což je Colombo. Řekni mi, jaké tam máš počasí, jak je u vás? Tak teďka máme hodně deštivo, nicméně pěkně teploučko jako celý rok, kolem těch 30 stupňů. Deštivo znamená to, že máte monzun teďka? Že... Ano, v tuto chvíli se nám vlastně točí severojižní monzun na ten jihozápadní. Jo. Ty jsi před pár týdny vydala z České republiky zpátky domů na Srí Lanku. O prázdninách si byla na návštěvě tady za svojí maminkou. Tak jaká byla cesta domů? Teda domů na Srí Lanku, myslím. Tak cesta na Srí Lanku do našeho druhého domova byla poměrně náročná, protože to obnáší nejprve požádání státních organizací, aby nám dali povolení co by rezidentovi v této zemi se vrátit. Následně jsou další kroky, dokonce i musí potvrdit, jakým letadlem, itinerář a vše. A pak teprve se, tento proces, podotýkám, trval přibližně 2 měsíce. Tak. A když už ta cesta teda konkrétně začala fungovat, tak tam musíme očekávat i možné změny díky často měnícím se itinerářům a rušení letů. Nicméně cesta fyzicky proběhla bez problémů. Letěli jsme Qatar Airways a musím říct, že cesta byla velmi dobře zorganizovaná, že letecká společnost to má hodně dobře zvládnuté. Pak mě zajímalo, jak to vypadalo na Srí Lance. Vystoupili jste z letadla a řekli, vítejte, běžte domů, všechno je parádní, jste tady. Tak my jsme věděli, do čeho jdeme. Věděli jsme, že nás čeká avizovaná 14-denní karanténa v hotelu, kde jsme věděli, že nevytáhneme vůbec paty z pokoje. A věděli jsme, že bude následovat 14-denní kontrolovaná karanténa doma. Nicméně není to v této chvíli, že člověk přiletí navždy velmi pohostinnou a usměvající se Srí Lanku. V tuto chvíli kdokoliv na Srí Lanku přijede, tak vlastně check-out a veškeré procedury i zdravotní PCR test na příletu probíhá vlastně koordinovaný s armádou. Mm-hmm. Až toto proběhne... Jsem chtěl říct, že to, že vám udělali karanténu v hotelu, je docela prýma, ne? To je bezvadný, ale samozřejmě s výjimkou toho, že hotel se, musím říct, opravdu velmi dobře postará, protože Srí Lanka je svou, jak říkám, pohostinností a péčí o klienty známá, tak víceméně ze strany pohostinnosti kvality ubytování ano, ale je potřeba si uvědomit, že vaším hracím polem během pobytu karantény jsou 4 zdi. A pokud máte terasu a nějaký třeba bazén na terase nebo balkon, tak to je přesně tam, kam až člověk může vyjít, protože všude vlastně hlídá armáda a jsou všude systémy monitorovací a z pokoje se nedostanete. Jídlo probíhá, snídaně, oběd, večeře, takzvaná krabičková dieta. A vlastně vám přivezou jídlo ráno k obědu a k večeři. Dvakrát denně chodí armáda měřit teplotu. Potom během pobytu dochází k druhému PCR testu, což jsou všechno vlastně procedury, které jsou stanovené protokoly vlády na ochranu proti rozšiřování pandemie. Takže rozhodně si pobyt 14 dnů v hotelu nelze představovat jako krásný relax. To jo, ale tak jsou hodní, že vám to zaplatili v tom hotelu, že to je jako... Ne. Měli jsme na výběr, buď to jsme si mohli sem doletět a jet do vojenské základny a sdílet v kasarnách pokojíček s dalšími 40, 50, 60 a podobně lidmi na pokojích. A to ještě nejspíš tak, že Ondra by byl v mužské části, můj syn, a já s Josefínou bychom byli v dámské části. A absolutně pro mě by to bylo velmi obtížné i z důvodu, že já nejsem schopná tolerovat ani mé děti moc jejich byť chutná, ale pálivá jídla.
takže to by bylo velmi náročné. Takže vy jste si ten hotel museli kompletně zaplatit? To jako to... Ano. Jo. Všichni ti, kteří si vyberou, že půjdou do hotelu, který si člověk však nemůže vybrat a bude mu na letišti přidělen, tak to je placené. Jo, takhle, tak to je jiná. Dobře, to znamená, že Srí Lanka je teďka zavřená. Prostě je lockdown, lidi nechodí do práce, děti nechodí do školy. Jak to teď vypadá? Srí Lanka není jako celá země v tuto chvíli v lockdownu, ale jsou tady některé okrsky, které v plném lockdownu jsou, protože vlastně nedávno zde měl problém jeden podnik, kde pracuje spousta paní jako šičky pro velké mezinárodní firmy a nekontrolovatelně se vlastně přes noc zjistilo, kolik je nakažených. Takže tyto oblasti jsou v plném lockdownu a přestože vlastně se zjistilo, kdo je nakažen, mezi tou dobou od patrného proběhnutí choroby a do té doby, kdy se to zjistilo, tak proběhlo asi několik cyklů a mezi tím i lidé odcestovali na víkend za babičkou, za tetou, za rodinou do různých částí ostrova, tudíž v tuto chvíli probíhá vlastně i screening celého ostrova. Jo. Ale lockdown není. Školy jsou v tuto chvíli zavřené, probíhá taky vlastně studium distanční, což samozřejmě pro mezinárodní a soukromé školy je poměrně jednoduchá a zorganizovatelná záležitost, ale jinak co se týká velkých státních škol, kde nejsou třídy takové, jako známe my, 20 až 30 lidí, ale kde výuka probíhá běžně ve třídě i kolem 40-50 dětí a tam je to opravdu velmi náročné skoordinovat a i zajistit vlastně jakoukoliv distanční výuku i z důvodu materiálního zabezpečení rodin. Děkuju za tyhle informace a teď prosím tě, nějak nás uvěď ještě do reality Srí Lanky, do té hezké. Jsou nějaké svátky na Srí Lance, nebo čím by se teď za normálních okolností zabývali obyvatelé Srí Lanky? Že jo, v Evropě samozřejmě blížící se konec roku znamená blížící se Vánoce, to na buddhistické a hinduistické Srí Lance nikdo neslaví, ale blížily by se nějaké oslavy, byla by příprava na něco, čím by teď normálně žila Srí Lanka? Tak teď nedávno vlastně probíhal hinduistický svátek světla Diwali, nebo bude probíhat v tuto dobu, což je jeden z těch nejvýznamnějších. Každý měsíc samozřejmě se zde slaví svátek úplňku, takzvaná poja, na to se lidé vždycky těší. Jinak samozřejmě Srí Lanka je velmi družná, lidé žijí velmi komunitním způsobem, navštěvují si se, žijí v rozšířených rodinách nebo rodiny vedle sebe, velmi rádi se přátelí, tančí, zpívají jako celá Asie. A co se týká teda ještě Vánoc, na které se vlastně připravuje celý svět, tak to je taky jeden ze stěžejních svátků. Stále je tu velmi silná křesťanská komunita čítající, pokud se nepletu, kolem 12% obyvatel, což je hodně přes 2 miliony lidí a v podstatě svátek je to, který je respektován, uctíván a slavěn všemi bez ohledu na to, jestli je člověk buddhista, muslim nebo hinduista. Vánoční stromečky se tady staví všichni, nasvěcují se silnice, nasvěcují se krásně obchodní domy a je to takový ten svátek družnosti. Zrovna tak, jako když je buddhistický svátek, tak buddhista pozve ty ostatní komunity na jejich oslavy, ať už je to vlastně jejich vesák, svátek světla a podobně. Když se vlastně postaví lampiony do ulic a rozdávají se pochoutky místní, tak zase ty jiné vlastně komunity zvou a sdílejí ty své svátky. To je nádhera. To je úplně krása, to mě úplně potěšilo. Můžu tě poprosit o poslední věc? Zkusme to, uvidíme, co nám udělá připojení internetové, že bys třeba vyšla aspoň před dům a ukázala nám, jak to venku vypadá. Jestli můžeš teda, ty jsi doma teďka v karanténě, můžeš jít před dům? Před dům samozřejmě vyběhnu, může se sice stát, že kdykoliv přijde pán z Health Ministry zkontrolovat, jestli opravdu doma jsem. Oni mi zbalili klíč, remote.
bude to vystřihnout. Já to tam možná naopak nechám, uvidíme. Co hledáš, klíče? Já už jsem to našla, dálkové ovládání. Tak uvidíme, co s náma provede internet. Trochu se to kouše, ale tam si třeba to klapne. Třeba to klapne, tak jdu směrem k velmi rušné silnice. V tuto chvíli je 13.26 a to je přesně doba, kdy za mnou já? Teď se nám to kouslo. Vypadá to, že jsme vyšli z dosahu vaší domácí Wi-Fi. Uvidíme, počkám ještě chviličku, jestli se nám ta ulice chytí. Když tak bych tě poprosil, že bys mě poslala pár fotek. Uvidíme ještě chviličku. Tak. Nevidím, neslyším. Spojení, co se stane se světem, když nemá internetové připojení. Už. Tak, ano, jo, jsme zpátky, lepší. Výborně. Tak. Ano. Za mnou je vidět silnice. Ano. Je tam vidět kostel. Zatím dobrý, zatím dobrý. A v této chvíli by mělo za mnou mířit a vycházet ve 13.28 zhruba tak 5000 žáků, 3000 chlapců a 2000 děvčat, kterým teďka za normálních okolností končí škola a v podstatě silnice na půl hodiny tato uzavřena, protože je zablokována hadem a davem. V tuto chvíli je vidět, není ani noh. Není Myslím, že asi, že se nám to nepovede, ale poprosím tě, kdybys byla tak hodná, udělala bys pár fotek té ulice. Jo, jasně. A kdybys nám to tak poslala. Slyšel jsem, že za normálních okolností je teďka ta ulice zavřená, protože tam je 5000 dětí, které vycházejí ze školy, což teda v tuto chvíli se asi neděje, protože se neučí. Ne. Vyhlídky v tuto chvíli, o kterých se mluví v médiích, je, že možná 18. listopadu, pokud všechno půjde dobře. Hanko, díky moc, posílám moc pozdravu na Srí Lanku, držte se doma všichni, celá rodina a měj se krásně. Ahoj, ahoj, pevné nervy. Děkujeme a vy se tam také v Čechách všichni držte. Čau, čau, hezký den.